Takže OK, čau, teď u dalšího videa, já jsem Saukro a dneska vás vítám u dalšího videa. Co jsem řekl? Takže OK, vítejte u dalšího videa, já jsem Saukro a dneska vás vítám u dalšího videa. Takže OK, čau, teď u dalšího videa, já jsem Saukro a dneska vás vítám u Hitmana. Zkusím na to celý dohrát, takže začneme jak jinak s tréninkem. Tak hrajem, ne? Ne, ještě ty. Tak jo. Dobrá. Můžeme to vidět, je to jenom test, jsme tady někde v tom. Tady bude někde šroubovák. A tady bude ten týpek dělat to. A já ho mrdnu zezadu. No si budu moc za něj oblízt vlastně. Jo. Asi na ně nesmí všimnout, tak mají ty tečky na nad hlavou. Jsou všechno u sebe. Nemám nic absolutně. A sakra. Tam vlastně nesmím doprčít. Ne, v pohodě. Dobrý, buď v pohodě. Jsi neslyšel, kurva. Dobrý, to byl on. Ne, to jsem nechtěl, počkej, já se chci převlíct. Kuchaře. Tady mu tam hodíme to. Tak. Poison nemáme. Je už víc lidí může poznat, protože přece znají kuchaře. Já už můžu. Teď půjdu na záchod, nebo co myslím. OK. Počkej, shit. Počkej, já si můžu znít. Ok, jdem hrát. Tyjo, co je s tou vodou? První úkol, který udělat, je mít v televizi, si rovnou můžeme odškrtnout. Počkej, vem si to a odejdi, já si vemu tu druhou, počkej. Kamo. Co po mě házíš, vole? Nechce se, píšel to jsem já. Okej, někoho načapu na záchodě, určitě. A tak to není záchod, okej, dobra. Ty pičo, počkej, moment. Fuck. Jsem připravený. Oh, fuck. A já jsem nemám, víš? Pič, kurva. Ne. To nejsem, vole. Super, to je v prděli.
Já teď voním. Prostě do píči se začalo vonět, vole, jak nějaký jahody do píči. Vole, co stříkám, vole, tak tu vůni, vole, mi začíná měnit, ty tu, vole, voní jak nějaký jahody do píči. Vole, jahody z mojí hubou. Tak já už na to jebu do prdele, co je, vole? Hej, jítmene, kurva, co ti do píči trvá? Ahoj. Pořádně zlato. Jo. Co je? Jo. No nějak. To je taky husté. A dám si to píkáce. Aha. Piu. Ještě. Někdo půjde sem vypnout a já ho začnu. Počkej. Dobrý. Tak on se otočí, protože tam cinkne cinkačka. Tady je další, který mě vidí. Cibuje, vole. Jako koko. Co to je? Já tady do píče, ale nevidím. Či já bych... Já už to chtěl dát, ale já bych rozbil, vole, to. A jasně, budu mít meč. A je. Kolik má těch mincí? Jednu. Ty vole, máš tamhle mincí, kurva. A to neznamená, že nahoře něco na nás nečeká. O, čeká. Zdravíčko. Je se něco. Tady je jeden. Druhý je, vole, nevím kde. Čeká, teď mě nikdo nepoznával. Ti nej mě pozná tamhle ten. Tady se myslím objevuje Santa, jestli se nemýlím. Oh shit. Oh fuck. Co je, tady nemůžu být nebo... Ne. Kdybych měl... Tady můžu být, vole, tady jsou i my, vole, kamoši. Tady bych potřeboval kam. Tady bych potřeboval ještě výš, ale na to potřebuji nějakého krypa, jako jsou ty vlastně, vole, v černě. Je samozřejmě nějak jinak, celou dobu se to sejvuje. Se někdo přijde, tak jsem v prdeli. Když se kurťák jde dolů. Oh fuck. Oh shit, fuck. Prdel. Kurá. Kombat? Byl jsem v kombatu? Prdělé. A to jsi... Vůbec. Ty vole. Ach, shit. Nevím, tak trochu, že se to budou mít loadly, když se mi to celou dobu sejvuje. Dobře. Toto je všechno pro toto video. Pokračovat nebudu nějak, nemám to nikde savely, protože i teď se mi to kurva savuje. Takže
že nezapomeň dát like, odběr, komentář a zatím čau.